takže štěstí a aspoň ten bod vydřený trošku zahřeje. Ten je protiútok. Ten protiútok, no, jsem rozehrál center, ale zase jako Milan Lalkovič se nedostal přes prvního hráče, ten to odhlavičkoval a balilo se to dozadu. Je to taková asi, já nevím, jak člověk dá gola na 2-2, tak má v hlavě euforii, že to může i otočit a nakonec nás to mohlo stát, že doopravdy ten bod jsme ani neměli. Vedete to jako ztrátu nebo zahledem na ten vývoj, ten bod jde? No já spíš jako na ten vývoj nechci koukat, já to beru jako ztrátu, když se řekne Sigma Olomouc a Opava, která hrála minulý rok druhou ligu a pořád Sigma prostě má nějaký asi silnější, nebo nejspíš silnější jméno než Opava, takže pro nás to je ztráta.